Dnešní vlog o smrti po smrti natočím tady z postele, protože venku je zima a nikam se mi nechce. A to dnešní téma je pro ty, kteří by se třeba chtěli ptát po mé smrti, nebo pro ty, kteří by si mysleli, že je škoda, že už nemůžu zpívat a že vlastně jsem musela umřít a nemohla jsem tady zpívat ještě dalších 30, 40 let, nebo 20 třeba, když budeme realisti. 10, 20 let. Tak k tomu vám chci říct jednu věc. Já bych to nikdy nezměnila. Já jsem netušila a zrovna jsem si dneska psala s kamarádkou Evičkou o tomto, že jsem netušila, že vlastně budu nejšťastnější a že moje pěvecká kariéra bude naplněna až poté, co dostanu rakovinu. To bych si v životě nevymyslela. Nikdy bych tomu nevěřila, že to tak může být a nikdy bych nečekala, že moje pěvecká kariéra dojde naplnění až poté, co budu nemocná, jo. No a přesně to se stalo, jo. To znamená, já jsem nejšťastnější. Moje prostě pěvecká tady celotvorba je na naprostém vrcholu naplnění, krásy a štěstí. A absolutně bych to nezměnila. Nezměnila bych. Protože je jedno, jak dlouho to trvá. Důležité je, jak moc je to krásné a prožité a naplněné. Pro mě je tohle mnohem tisíckrát lepší dojít do toho pěveckého naplnění, do toho naplnění nejvyššího potenciálu, co jsem tady se svým talentem a darem mohla zanechat, přinést a i sama sobě dát, je pro mě důležitější tisíckrát, než to mít dlouho. Tak radši takhle krátce, pokud to bude rok jenom ten 2025 a něco v roce teď 2026, protože teď máme 1. únor 2026. A jestli ještě něco tento rok zaspívám nebo ne, je mi jedno. Prostě bude, nebude. Bude, nebude. Je to jedno. Protože pro mě je hlavní, že jsem do toho bodu naplnění došla. Do toho nejdokonalejšího potenciálu, do kterého jsem mohla dojít. To je to hlavní. A není žádná ztráta, že to nepřetrvá dalších 10 let. To je jedno. Absolutně. Mně úplně. Co znamená, že byste to tak měli brát taky, protože je hovadina myslet si, že je to škoda, že to nepokračuje. Protože ne. Důležité je, co u toho zažijete vy, co u toho zažívám já a jak nás to obohatí navzájem. Ale za mě, já jsem tak naplněná, že bych to v životě nevyměnila za nějakou 10, 20, 30 letou kariéru. Prostě třeba méně naplněnou, nebo nevím. Neměnila bych prostě, ani náhodou. Takže kdyby mi někdo řekl, hele, můžeš si vybrat tady, já nevím, 40letou kariéru ve zpěvu, ale nebudeš úplně jako naplněná, bude to takový trošku boj a budeš se muset hodně probíjet a já nevím co. A nebo dostaneš raka, ale budeš naprosto naplněná a šťastná a zažiješ úplně dokonalý rok, tak já bych si vybrala toto. Takže žádná zase prohra, žádné zklamání a žádné neštěstí se nekoná. Jo? Já jsem absolutně šťastná a vždycky bych si to vybrala znovu. A to vás může uklidnit, pokud jste třeba teď smutní, že už tady nezaspívám. No a co, ale jsou natočený nahrávky a to věřím, že ještě stihneme i tady tu s Broničkem Šmídem chystáme další seanci nahrávací. Věřím plně tomu, že tady to božství moje i vaše společné, naše božství, chce, aby to tu zůstalo, takže se nám podaří snad to nahrát. A tak máte ty nahrávky, proto to taky dělám, že aby to tu zůstalo, abyste si to mohli jít pustit, protože my jsme si třeba s maminkou teď o víkendu pouštěli Zelenku. No, ten už je taky mrtvý a furt si ho můžu pustit, to je přece krásný, to je jedno, že tady už ten Zelenka nekomponuje, ne? Prostě měl svoji dobu a v té si to užil. No a já taky mám svoji dobu a taky jsem si to užila. A víc už zpívat nepotřebuju. To, co tady mělo zaznít, zaznělo a zas bude někdo jiný zpívat, tu Hildegardu třeba. A já jsem zaspívala to maximum, co jsem tady mohla dát. Měla jsem totiž období, kdy jsem jakoby na ten zpěv tak trošku zanevřela. Možná by se dalo říct, že jsem si třeba v tu chvíli, v tom období, nevážila toho svého daru. Protože když se narodíte s talentem a nemáte to tolik vydřený, tak si to
někdy toho nemusíte vážit, protože to považujete za samozřejmost. Ale já jsem stihla i prožít to, že jsem se k tomu vrátila, a to ještě dřív nastalo, že jsem si toho daru začala vážit, ale to bylo ještě před rakovinou, jo? Když jsem došla do toho, že si toho daru vážím, že ho mám, že jsem ho přestala brát jako samozřejmost a že z toho zanevření jsem vešla do toho, že si toho vážím a že to je cenné. A že to jako chci předávat. Ale přesto ještě nedošlo k tomu naprostému naplnění. To prostě v mém osudu bylo naplánované, že až dostanu rakovinu. A jestli mě to mělo nebo nemělo vylečit, to není důležité. Důležité, že se to stalo, jak se to stalo. A tak, jak se to stalo nejlíp, jak mohlo. No a proto jsem ráda, že jsem toho se dožila, že jsem to zažila a že jsem hlavně toho daru tady využila naplno, na ten potenciál plný. To je tak nádherný pocit, že ten bych nikdy nevyměnila za nic. Takže si puste nahrávku a je to. A je to vybavené. Já si prohrábnu Elvisa, jsou super vlasy toto. A dostala jsem dneska prstýnek. Od Anetky. Takže Anetka se na to třeba podívá a je to tady. Takže tak. No, to je všechno, co vlastně v tomhle krátkém dílu chci sdělit k tomu zpěvu. Třeba vás to nainspiruje, anebo vám to pomůže, abyste se zbytečně netrápili. Mně to líto není. Já jsem umřela s pocitem naprostého naplnění a štěstí, saturace a říká se, že v nejlepším se má přestat. Já úplně nevím, jestli si to myslím taky, ale rozhodně vím s jistotou, že to nejlepší jsem zažila a to mi stačí. A přestala jsem v době, kdy jsem přestala. Protože to bylo takhle naplánováno mnou, mým božstvím, takže zase nejdu proti ničemu ani proti nikomu a žádný zlý osud mi nehází klacky pod nohy, nic takového. Všechno je podle plánu, takže super. Hlavní je, že to bylo to nejlepší, co mohlo. Takže jak říkám, neměnila bych a jsem šťastná a byla jsem šťastná a nemám pocit, že by mi něco chybělo, anebo že bych něco nestihla, anebo že by mi něco uteklo, to vůbec. Víme, že chorálu Hildegard je třeba přes 80 a víc a já jsem jich třeba naspívala jen 10, ale vůbec nemám pocit, že to je nějak, že by mi chyběly ty ostatní, nebo že by... Já přesně vím, že ke mně přišel ve správný čas ten správný chorál. A to je taky úplně dostačující. Fakt je to o kvalitě a ne o kvantitě. Takže třeba vám to taky pomůže se na to podívat s tohle perspektivou, tou mojí optikou, která je radostná a pravdivá. Tak čau.